Představuji vám nový unikátní balíček 360. První balíček, který spojuje dohromady celý SL tým a najdete v něm typy Buddyho, Mika, Aluna a Lukase. Každý budeme tvořit 90 stupňů tohoto balíčku, proto 360. Cena bude taky 360 korun za 10 typů. Najdete v tom to nejlepší, co my vám můžeme nabídnout z našich vlastních balíčků, který máme solo na e-shopu. Takže si tady ten balíček nenechej ujít a pojedeme rakety. Těšíme se na tebe. Ahoj, já jsem Miko a zvu vás do našeho nového společného balíčku, kde vám budu servírovat pestrý typy jak z Tipsport Extra ligy, tak Šance ligy v českým ledním hokeji. Ahoj, zdravím všechny, jmenuji se Budy a jsem nejnovější posilou SL týmu. Dělám zde typy na tenis. Za minulý rok se mi povedlo ve verifikaci na 930 typech udělat profit přes 100 jednotek a yield 15%. Ahoj, moje jméno je Alun. Vždycky vyberu dva typy ze svého balíčku Bundesliga a ty vám sem dám. Můžete se těšit jak na kanadský body, tak na trestné minuty, tak na střely na branku. No a v neposlední řadě nám startuje i playoff, to znamená další vypsané příležitosti a objeví se tam třeba i ice time hráčů. Určitě to budou naprosto kvalitní typy, se kterými bych dal normálně svoji vlastní ruku do ohně. Budou to typy s maximální důvěrou, na kterých bude největší šance udělat profit. Budou to typy, které úplně nejvíc věřím. Budou to typy, u kterých je jako nejmenší pravděpodobnost, že by si něco mohlo podělat. Můžete potkat sidebety, ať už to budou rohy, karty, cokoliv, nebo to může být nějaká neprohra, výhra, uvidíte sami. Proč právě vy byste si měli koupit takovýto balíček? Za mě je to naprosto unikátní šance, jak mít tipy od všech členů SL týmu na jednom místě. Pokud se nemůžeš rozhodnout, jaký balíček od koho z nás si vybrat, tak si myslím, že tenhle společný bude pro tebe správnou volbou. Já jsem hrozně rád, že můžu být součástí tohoto projektu a mám od něj velké očekávání. Hrozně se těším, jak to dopadne a věřím, že nikdo nebude litovat toho, že si ten balíček koupí. Mějte se, ahoj.